ten domácí tým, jelikož Standu znám a vím, že fotbalu rozumí a že dovede udělat kabinu. Takže z tohohle ohledu jsme měli trošičku obavy. Já jsem rád, že na to upozorňoval. Byl jsem se na nich podívat na Vltavínu, ale tam prakticky 6 hráčů nehrálo, takže nebylo co vidět, ale bylo vidět, že ty hráči hráli s chutí bojovně a to jsem hráčům celý týden říkal, že pojedeme do Teplic a že to nebude nic lehkýho. Na druhou stranu musím říct, že jsme dostali zbytečnou branku po naší chybě, ale samozřejmě ten hráč, který udělal to, vykompenzoval krásným gólem na 1-1, takže jsme se už o tom nebavili, to si řekneme až při rozboru. Jinak si myslím, že jsme do toho zápasu vstoupili dobře, hráli jsme aktivně, hodně nahoře, hlavně jsme hráli tady po té pravé straně, kde jsme vytvářeli to přečíslení. Měli jsme tam některé náznaky šancí, bohužel. Chybilo nám trošičku štěstí, tak ta finální přihrávka nám vázla. Ale jinak si myslím, že ten první poločas, až na tu individuální chybu, kterou jsme měli, kterou jsme prakticky domácí pustili do vejnení, jsme je k ničemu nepustili. V druhém poločase jsem věděl, že domácí budou hrát na tu svoji bránu, což je tady tradice. Takže jsme chtěli znova hrát aktivně. Myslím si, že jsme do toho druhého poločasu znova vstoupili hodně aktivně. Jo, dobře jsme kombinovali. Měli jsme tam i nějaké šance, ale znova nám tam trošičku vázla ta finální přihrávka, když jsme se tam nedostali a měli jsme předtím, dá se říct, 2 šance. První, kdy Považanec to netrefil přesně, i když ta rána byla dobrá, ale domácí golman, myslím si, že předved vynikající zákrok a pak hlavička Lišky, kdy to na zadní tyči nezavřel Jovovič. Ale pak samozřejmě jsme v tomhletom zápase asi to směřovalo k remíze, ale my tím, že jsme hráli pořád dopředu, jsme tou krásnou střelou Masopusta prakticky strhli to vítězství na naší stranu. Což si cením, že jsme hráli do konce, že jsme nepřestali hrát ani za toho stavu 1-1. Byli jsme pořád směrem dopředu hodně nebezpeční a myslím si, že jsme potvrdili ne úplně, ale ten výkon z Plzní. I když samozřejmě tam ta finálovka nám vázla, ale celkově jsem s výkonem mužstva spokojený. Teď bude důležitý, aby jsme se dobře připravili, zregenerovali a ve čtvrtek jdeme znova do práce. Takže tohle vítězství s Teplici cením, protože Teplice určitě doma nestrácejí body, ale bylo vidět, že trošičku tam na nich ta nervozita je v některých těch finálových fázích, hlavně ke konci, kdy tam třeba zkazili 3-4 balony, ale myslím si, že Standa Hejkal je velký odborník a že ten mančaft zvedne a že Teplice se posunou tam, kam patří. Takže věřím tomu a přeju Standovi s Pavlem Drskem, aby se jim tady dařilo. Já jsem na závěr spokojený, máme 3 body, jsme v plusu a teď se musíme připravit na čtvrtek. Děkuju. Tak já děkuju za úvodní hodnocení, poprosím vaše otázky na mikrofon, jestli můžu tady začít. Děkuju. Dobrý večer. Standovi Hejkalovi, vy jste tu mluvil, ale tušil jste, že dirigujete s těma třema obráncema vzadu? Tak samozřejmě s 3 obráncema mě to nepřišlo. Já si myslím, že Hejbal hrál zleva. No, jsem to moc nepozoroval, Krop se tam vysunul, ale samozřejmě Standa určitě pracoval se Zdenkem Šťastným, takže tuhletu variantu asi mají načtenou. Hodně to praktikovali v tom prvním angažmá, když byli ve Spartě a i tady, to pokoušeli se do té trojice v obraně. Věděli, já jsem s tím počítal, že Standa může něco takového vymyslet, protože určitě má hodně zkušeností a na nás se byl prakticky 3x podívat, takže věděl. Ale samozřejmě jsme chtěli hrát pořád tu svoji hru, jo, hrát po zemi, protože bychom neměli asi šanci vejškou směrem dopředu. Chramosta není typ doležela. Myslím si, že ty kombinace po té pravé straně nám vycházely, ale jak říkám, chyběla mi tam ta finální fáze, kdy třeba Masopus mohl 2x odcentrovat, šel do kličky, zbytečná ztráta, ale celkově si myslím, že jsme směrem dopředu byli hodně aktivní.
ale v týdnu, když jsem byl na tom Vltavíně, jsem i s asistentama mluvil o tom, že můžou přejít na tři vzadu. Pane Cáko. Víme, že Masopust je velmi dobrý hráč, ale trápí se trošku v té finální závěrečné fázi. Co jste mu řekl dneska po té krásné práci? Můžete to prozradit? Nic. Tak poděkoval jsem, já jsem poděkoval všem hráčům za výkon. Myslím si, že ta produktivita u Masopusta, to je asi náš největší problém. Protože na ty kvality, který má rychlostní stránku a uvolnění, tak si myslím, že by těch branek mohl střílet víc a to je si myslím jeho největší handicap, pokud by střílel ty branky. Ale musím říct, že i trošičku bychom potřebovali i Jovovič, aby se dostával víc do zakončení a trefoval víc bránů. Samozřejmě máme rychlý krajní hráče, ale pokud máte takovouhle výhodu rychlosti a dobrou techniku, tak byste měl střílet těch branek víc. To je asi ten největší mínus těchto dvou hráčů. Ještě nějaký dotaz na našeho trenéra? Nikdo? Tak děkujeme, hezký zbytek. Děkujeme, příjemný večer.